Velkou slávu zažili lidé v centru města. Na náměstí za nimi přijel diskutovat prezident republiky Miloš Zeman. Za asistence několika stovek diváků tak prezident zakončil právě v Otrokovicích svou třídenní návštěvu Zlínského kraje. Uskutečnila se také tisková konference v salonku hotelu Atrium. Zvládli jsme dohromady asi 30 akcí a myslím si, že to byly vesměs akce úspěšné, ať už se týká účasti občanů, těch 300 starostů dnes v Luvačovicích a setkání s podnikateli nejrůznějšího druhu, od majitelů rodinných farem přes střední firmy až k velké firmě dnes barům Continental. Ta diskuze byla pro mě nesmírně zajímavá a obohacující. Odnáším si celou řadu konkrétních poznatků, konkrétních problémů. Jenom jako příklad bych uvedl nevyjasněné právní postavení funkcionářů samospráv v rozporu s připravovaným služebním zákonem. A když už mluvíme o služebním zákonu, já se všech starostů, všech 300 starostů ptal, kdo z nich má politického náměstka. A přihlásil se jeden jediný a říkal, že on má politického náměstka a že to je jeho pes. Jinak se ptám hejtmanů, ředitelů podniků a kamkoliv zavítám, jestli oni mají politického náměstka, to jest toho, jehož jedinou náplní práce je zastupovat svého šéfa. A zatím všichni mě říkají, že oni nemají na to, aby vyhazovali peníze na politické náměstky. Musím ovšem dodat, že města hospodaří s rozpočtem, který je vyrovnaný, nebo dokonce přebytkový, na rozdíl od rozpočtu státu, který je deficitní. Pokud jde o průběh jednotlivých setkání, myslím si, že to ponechám na vaše otázky. Jenom pro zajímavost bych uvedl, že nedávno jsem se stěžoval, že už asi půl roku se na krajských výjezdech nevyskytuje jediný oponent, a to je trochu nuda, já mám oponenty rád. Tak dnes se jeden oponent vyskytl a obvinil mě, že jsem v roce 1997 způsobil zatopení Otrokovic. No a lidé ho vypískali a pan hejtman jako tehdejší starosta Otrokovic vysvětlil, že opravdu nejsem ten zločinec. No a dovolte mi ještě jednu speciální poznámku, když jsem v Baťovském kraji. Já si nesmírně vážím toho, že zde začínají vznikat, byť zatím, malé obuvnické firmy. Byl jsem v jedné z nich ve firmě Prestige, ale těch firm je už dohromady 26, jenom ve Zlínském kraji. A já si myslím, že by bylo krásné, kdyby se podařilo navázat na tradici Zlínska a jeho okolí jako obuvnické velmoci. Vzpomínám si, že když jsem tady byl jako premiér, tak ve budovách bývalých Baťových závodů byli pouze vietnamští trhovci a dnes se ta situace výrazně zlepšila. Viděl jsem, na rozdíl od minulého roku, že už je opravdu díky zlepšující se ekonomice světlo na konci tunelu a tímto světlem nejsou reflektory protijedoucí lokomotivy na jednosměrné trati. Děkuji vám za vaši pozornost.
Po dlouhých letech čekání na realizaci projektu se veřejnosti otevřel 3-kilometrový otrokovický úsek cyklostezky do Zlína. Využijí je především cyklisté, inline bruslaři a chodci. Stavební práce byly hotovy po krátkých 6 měsících. Já bych řekl, a vrátíte se možná o 4 roky zpátky, kdyby jsme se ujali vedení města, tak jedna z těch priorit byla samozřejmě, bylo další budování cyklostezek v Otrokovicích. Po zastupitelstvu, kde jsem byl jmenován do funkce starosty, pan místostarosta do své funkce, sedli jsme si a poněkud jsme přehodnotili jaké jsme měli představy původně, a řekli jsme, bude pro město Otrokovice podstatně důležitější, když se zaměříme na páteřní cyklostezky a v dalším období, kdo přijde po nás, nechť propojí všechny části města právě s těmito páteřními cyklostezkami. Já dnes jsem velice šťastný, že otevíráme cyklostezku do Zlína, byť ta část zlínská zatím hotová není, ale pro omluvu bych řekl, že to tam mají podstatně složitější, ten úsek je delší a mají tam problémy s výkupy. Nicméně byl jsem ujištěn panem primátorem, že minimálně do měsíce, že se to zprovozní, takže ta cyklostezka bude kompletní. Další informací pro kolaře otrokovické, radostná zpráva, propojení Otrokovic, nebo respektive Bílova s Kvasicemi, také bude, a v podstatě dnes končí se poslední stavební práce a dá se říct, že do 14 dnů bude i tento úsek otevřen, byť to nerealizujeme my, ale vzhledem k tomu, že to realizuje dobrovolný svazek obcí Baťův kanál a my máme ve výkonném výboru člověka, který toto prosadil, tak jsem hrozně rád, že se nám podařilo i tady toto. Celkové náklady na zbudování úseku Otrokovic stály 17 milionů korun. Zhruba 14 milionů korun jsme dostali z regionálního operačního programu Střední Morava a město doplatilo 3 miliony korun, takže pro nás celá určitě to byla velmi výhodná investice. Právě dneska jsme spustili web Moravské stezky na podporu cestovní ruchu. Pravda, pro letošní rok je skoro cyklická sezóna za náma, ale možná ještě o víkendu bude pěkně, takže nějaké úseky si můžeme projet, ale na příští rok opravdu chystáme takovou lahutku. Chtěli bychom, aby prostě Češi, Moraváci, cizinci přijeli k nám na Moravu a byli fakt tady 14 dní a vychutnali si prostě Jeseníky, Hanou, Otrokovice, Zlín, to znamená nejen po té Moravě, ale i třeba na Zlín, na Lešnou, a fakt poznají ty naše krásy, takže zkuste si zapamatovat jednu adresu. Dneska byla poprvé zveřejněna a chceme na ní dál pracovat, takže www.moravska-stezka.cz a já si troufám tvrdit, že příští rok tady bude narváno všude. Zúročila se usilovná práce velkého týmu lidí. Já jsem velmi rád, že po projekčních pracech, výkupech pozemků, následné podání žádosti a úspěšné získání evropské dotace a poté realizaci jsme se dostali až do dnešního dne. Dneska máme tu čest otevřít slavnostně nový úsek cyklostezky Otrokovice Zlín, kdy téměř 3-kilometrovým úsekem navazujeme na úsek zlínský a obě města propojujeme formou cyklodopravy. To je velmi důležité v dnešní době a jenom to, je to další kamínek do mozaiky města Otrokovice, pestrého města, prostoupeného zelení, kde žijí slušní pracovití lidé, a já mám velmi dobrý pocit z toho, že za poslední 4 roky jsme to město posunuli o kousek dál v tom, že jsme na území jak v katastru města uvnitř, tak i vně vybudovali docela hustou síť cyklostezek. A mám taky velmi dobrý pocit z toho, že se účastníme jednání v rámci celorepublikových asociací, například měst pro cyklisty, a i zde se snažíme být příkladem pro ostatní města v České republice. Takže sečteno potrženo, přisluší se poděkovat všem, kteří se na tom podíleli, a chtěl bych také vyzvehnout místní občany, kteří nespekulovali s pozemky a přiložili taky pomocnou ruku k dílu, a proto se nám také podařila cyklostezka postavit. Tradiční den bez aut symbolicky zakončil Evropský týden mobility. Kvůli špatnému počasí se musela akce přesunout z parku před poliklinikou na dopravní hřiště, ale i tak si rodiče s dětmi přišli zajezdit i zasoutěžit. Připravili jsme si tady pro děti překážkovou dráhu na kole, na koloběžce, na odrážedle. Někteří můžou projít i pěšky. Na konci této překážkové dráhy dostanou kolečko, které si vybarví, a nalepí nám ho na takový velký projekt, který se jmenuje Kolo. A tím jsme taky chtěli podpořit myšlenku města, které rozvíjí tady cyklostezky, aby lidi vlastně neseděli doma, hýbali se, jezdili na kole.
Stříbrné menu z celostátní soutěže školních kuchyní uvařili žákům kuchařky ze základní školy Mánesova. Ty už tradičně reprezentují Otrokovice a umisťují se na předních příčkách mezi kuchyněmi z celé České republiky. Menu se skládalo z polévky a ta má název mrkvovo-zázvorový krém s pažitkou a hlavní jídlo bylo poširovaný filet mahi-mahi, smetanový listový špenát s cizrnou a opékanými brambory a jako dezert jsme připravovali bulgur s tvarohovým krémem a malinami. Soutěž byla vyhlášena v březnu 2014 a v dubnu, do dubna jsme museli poslat menu, to znamená, že to probíhalo korespondenční kolo, takže připravovali jsme se vlastně od toho března do toho dubna, ale museli už tak jako přemýšlíme nad těma jídlama, co vaří ve školní jídelně, prostě stále, no. Stále vymýšlíme a sledujeme prostě ty trendy, které teď letí ve školním stravování. Samotná soutěž probíhala tak, že bylo 10 soutěžících družstev, vařili jsme po třech skupinách, a uvařené jídlo jsme předkládali porotě, která se skládala ze 17 porotců, kteří hodnotili naše soutěžní menu. My jsme se vlastně zúčastnili už čtvrtý rok, pokaždé se dostaneme do finále a letos jsme po druhé získali druhé místo z těch 10 soutěžících. V Otrokovické besedě zahraje legendární Vladimír Mišík. Spolu s kapelou představí své největší hity. Pozvání pro návštěvníky se ujal ředitel besedy Michal Minář. Víkend 3. a 4. října nám přináší dvě kulturní lahůdky. Ta první je pro milovníky rockové hudby. Je to koncert Vladimíra Mišíka a skupiny ETC k 40. výročí založení této skupiny. Začínat se bude ve 20 hodin v pátek v Otrokovické besedě 3. října ve Velkém sále a bude to skutečně svátek pro všechny rockery. No a ta druhá, to je sobotní představení pražských herců s příznačným názvem Herci jsou unaveni, ale je to vlastně francouzská bláznivá komedie, konverzační a budou tam velmice známá jména. Například může se tam vyskytnout Václav Vidra nebo Jan Čenský nebo Naďa Konvalinková, popřípadě Jana Boučková. Určitě si můžeme vychutnat známé tváře přímo tady v Otrokovické besedě ve Velkém sále. Nejspíš nezmění. Bůh pěšky, my jdem za vozem. A ztratili se, i my jsme ztraceni. Budem se dvát o nebe a zem. Další pozvánka tentokrát směřuje k seniorům. Pro ně připravil sportovní areál Baťov Den otevřených dveří, kdy si můžou zdarma vyzkoušet wellness centrum i se všemi procedurami. Jelikož je 1. října Mezinárodní den seniorů, připravili jsme si pro seniory akci Den otevřených dveří, kdy nás mohou navštívit mezi 8. až 12. hodinou. Mohou si to zde porozhlédnout a objednat se na samotnou akci, která proběhne 7. října od 8 hodin, kdy mají vstup k nám zadarmo na všechny procedury.